Kládá, yes, no, ale co jsem to dostal? What the f... Počkej, já odkáž. Cheater? Ne. Vyběh short prostě, já nestih doběhnout ani do toho. Tak počkej, mapa začala přišel. Přes mě taky ne. A tady je. Kámo, co mi to dal? On prostě vyběh. Vyběh nám nejde hezky. Jsem nestih doběhnout do těch katakomb, jo. Já... Ten longbox. Skurtej. Dole, dva jsou tady u dveří, jo. Matovič, co to je? Taký Slovák, ne? Jo, jo. Tak to ne, to už si je vyhrát. No, málo čeho. 3, 2, 1. Yes. Matovič, choď do p***. Ne, why did you do this? O, Matovič! Pěkná, pěkná. Oni jdou středem všichni. Kde je? Tady tě znásilnil. Doneste mi mikrofon. Mikrofon. Jdi pryč. Jdi pryč, Matovič. Matovič se mstí. Tak tam furt žije. Ne, Maťovič, musí pryč. Jdi pryč. Ty taky jdeš už pryč, co zase řveš? Jdi pryč. To je čurák. Já jsem ty jak čas. To je čurák, Maťovič! Hahaha, Maťovič. Bacha na levo, to má ještě. Jdi sám. Já vím. Největší mrák má to být. Se ta držka. Se směje prostě. Maťovič kouše. Já tam nejdu. Nejdu tam. Kaliňák mě zabil. To je jak nějaký spolužáci ze základky Kaliňák. Kam popek, kam. Dělej se mi do pupku. Maťovič žije furt. Kurva. Schovej se. Ještě ne. Terka dvě. Ne, běží, drží levej. Maťovič brok snič dostane. Já tam vlezu, já dostanu přes spagetku. Kurva. Kamu, on prostě šel a sypal se. Já ještě běžel po tom, co jsem byl mrtvej. Co budem dělat, kluci? Vím to, jak se sněje ten zvuk, samozřejmě. To je p***vina. What the f***. Matovič, mám tam skoupa. To je ve prostřed, vlevo. Já už jsem vzal, jsem ukrad. Nice, Maťoviče, pryč. Nice. Ach. Je tam vamo. Naši nice, svůj. Není pryč. No. Ježiš, Maria, dva na spavnu. Polož to tady, dělej. Já jsem už zvednul. Podám ti. Nois. Poslední Maťovič, schovejte se. Koukej si nahoru, no. Takhle koukej tam, no, před sebe. Maťovič, dej mi pryč, jdi pryč. On to mrdá. Běžte pryč, vy. Běž long, utíkej. Jak se vysypal za tebou. Skorupovaný fičo. Fiko ten. To je p***us vymrtnej, nesnáším tě, Maťovič. Ale dobrý od tapky. Trafika jo, to ani nevím, že tam je trafika nějak. Záda Tome, jsi poslední. Nice! Matovič přijde. Čum, už tam je čurák. Nice, ty vole, skoro!
Skoro si vymítil celou korupci Slovenska. Vymítil. Jde nahoře. Mahauni do p***i. Na shortu je ko... Vyběhněte ho všichni. A to veď hnusnej snitch. Dva jsem dal. Nedám Matoviče. Počkej, já mě tebe dal tím vipem. Dal tím vipem ještě. To je p***a! Ty mu tam furt lezeš, ty mu dáváš killy, no. Ký píč, mě tak nasralo. Hej, ten je tak dobrý. To je z... Je to možný. Ne, vole, zase. Tak ty nás... postříleli. Nice. Škoda, že jsme toho neudělali by víc. To je v p***i, kluci. Nás vysypou jak čupky. Ty vole, já mu dal... Třeba by měl být málo. To se mi dal Makovič, ale dostal. To se mi dnesky užijí. To bavilo, jak jsme hráli. A je to baví, co to je. Vibe na ty starý časy. Já prostě dostanu tu hlavu, je to... To je ten Makovič. Mrtvej. Konce. Piče. Máme bomby. Makovič. Makovič, ty s***ně, chcípni. Makovič, je tady jo. Good job. Já mám 4 killy, vole. Tak nás dolů. Ty pičo, Tomáš má 12, ty 22. Co to říkal, měl 10, on byl první v tabulce. Ah! Dobrý, vidím ho. Save me. Why are you so slow? To je p***a ten Mačovič! Takže já tak hnusný zvuk. Víč. Ta zoomovačka. V pohodě úplně. Běžel tam ještě, hele, bacha, ať ti neskočí na ksich tady. Já můžu překonce. Ty pičo mid. Do Bčko, do Bčko. Starting B. Nic neviděl, sorry. To vidí, co? Mačovič. No, to je Mičo! Mačovič, kurva! 28 ku 10, ty Mačovič. Že neznají GG booster, ty zmr... Na Slovensku není internet ještě. Já nevím, B, ok. Tak to už není moc raž. Já si. Čeká na vás. Čo Sonic? Ty vole! Já jsem zdravý. Sorry, já jsem tě nepoznala podle hlasu. Ty jo. No, jsem na dále. Pokot ani neumí psát. Je dole pod váma jeden. Nice. Já to je ten, to je úplně jiný ten sprint, na přijde to AK. Má broku, jo. Co teď, Terko? Ten domů. No pojď ti dozad! Tyhle, já mám myš. Já taky. Polož tady na long a běž do pitu. Já tě se šlehaj, bubenci. Je tady, vpravo, vpravo. Fakt. Něco duplo, vpravo. Tak možná short, ale. Já to taky slyšel. Jo, oba jsou tam. Ne. Oh, ne. Škoda. Sorry boys. Už defuse. Tam napojený ten z... Sprd Matrixu. Let's go, Terka je první. Jako za starých časů. Tady za vám, tady dole. Tady za plentu, ať máme peňazky. Co čumíš, tahá tě stará, co? Mě tahá vždycky, bude. Peter, pojď na to be, kurva.
Zabijem ho, ne. Kocián, pojď do piče. Nemůžu. Kocián. Kocián nás tahá. Granát, já mám jedno hápko. Matovič to musí vyřešit. Já mám jedno hápko. Nemůžu, asi palo. Protože, proto nemůžu. Čo? Máš bombu? Na longu je, vole, vytracená. S naším vamem. Tam čumí z toho, z díry, píčku. Čekaj. Ten tam. Pojď mu tam ohni. Já to děl blbě. Kurva, já nevidím. Čumí z pitu, tam, no. Já byl tam pit, to byl tam pit. Yes. Tak ty nevíš, tam ten kalach, dáváš takový laky. To je to, ten barzon. Taký laky, to bylo boom, headshot. Plit tady je. Jdou vám do spodních kat, spodní katy jdou. Týpek vám jde dozad. Nice. Jdu zkusit za nima hnáčko. Tady náš pod shortem je týpek. To je pí... A to má to vypo zrovna! Jeden je v plentu, pivo. To byl timing do píči. Já vám asi něco koupím, ne? Ne, jdem jako... Aim. Jo, no. Ok, tak koupíme. Jde mám málo hápek, Peťo. Maha, maha, oheně! No víte, pláky v píči. No to sem tlačí, tlačí, to sem píčo. Ačkej, Tarko, oni nejdou, hele. Záda! Ty to je timing. Já tam utlí, je zvuky. Ej, výmluvy s***či furt. Na autě, na autě, na autě. Macha granát, ne, ne, piči. Hoří tam, vyběhni ho. Jo, schoř ty s***. No, CT, tak tam máš kala. Ještě potom, CT spawn. A tam jdu. Jdeš na druhou. Jo, CT. He, CT. Ne, on tam pak byl na tom tečku. Jo, yes. Já má hovno debil. Já chci. Proběh na shortu, kus. Prohle, předelva. Nice. Zabek u Terky, jde. Už nalež. Nice, prosím tunel, myslím. S Terkou. Ačko je. Bčko, Bčko, Bčko se stane. Teď, tak. Na očku. Ty vole. Ha, Nikos. Nikos. Ten se ho teď odpal po druhý zmr. Nikos, ty tě zamrta. Ne, on tam je dále. Jo, tam ty Darky čumí na tebe. Jo, ten tady čekal na Terku. Jo, cítil mě. Vždycky bylo ta bomba. Tyba, já nevím házet ty granáty tady. Back save, už jde. Kámo, jak by pěkný. To tím člověk taky nevyšší, to tam dva. Furt to. Hehe, mám bombu. Já jsem slyšel, jak to bouchlo, ten musel dostat tím granátem přímo do těla. Nechám si double dualky. Dual. Katakombi! Ne, to jsem hodil jak debil. Zas proč to lážu tak napít? Ty vole, ty chceš vysírat s tím digom, viď? Mě tu vybíjá týpek, pomoc, pomoc! Myslím asi 1600, to jsou ty smurfy, co jsem dělal, jsem raz vám. To je pičná, co jsem dostal odkaď. Hážu tam granát, pivo. Aj, spodní tunel jeden. Co?
Daro, si divně. Je tam. Dole, mám. Nice. Musel jít na to B. Ne, on teď tě má komplet. Katama, do... Na lbu. Takový brambory, ty vole. To je fakt potatoes. Co vapuje, jak mám tak úplně, ty vaši do péra. Ej, já snad tady nechci vidět ten rank do p***. Potatou tu. Vole, jsem poslední. Ale dobře jsi to dávala. Jsi tam potáhala na začátku. Dáme ještě?